zkouška smrti. Tak já tady vítám výtvarného umělce, grafika, malíře, performera, mimo jiné i básníka, to nesmí nikdo vědět, takže to nikomu neříkejme. A adorátora smrti a rozkladu Martina Mulače. Tak dobrý večer ještě jednou. Děkuju Kamelovi. To mi nepoděkuješ. Tak možná potom. Neboť témata, která budeme probíhat, ti budou bytostně nepříjemná, stejně jako divákům. A to je vlastně účel celého dnešního večera. Způsobuje to vám něco bytostně nepříjemného. Psychickou újmu minimálně. Tak. Martin Mulač je známý neodekretní grafik a výtvarník. Má zkušenosti s vystavováním mimo jiné v Národní galerii, v Doxu. Poslední výstavu měl v Jíčíně, které jsou mimo jiné některé obrazy, které zde vidíte. Některá videa jsou i z jeho ateliéru v Buštěhradě, kde má několik, já nevím, jestli set, možná i 1000 obrazů, kterým se chová jako hrobník k mrtvolám. Absolutně to tam bez nějaké úcty k umění naskládáno jako prostě někde v hromadném hrobě, ty jeho obrazy. To není pravda. To je Kamilův sen. Přejďte se podívat. Ale chtěl bych se zeptat, Martine, jak jsi vlastně přišel tady k tomu temnému umění, jestli to už u tebe bylo někdy od mateřské školky, si pitval myšky jako tady Lucie Hošková, nebo jestli jsi měl nějaké období, vím, že jsi měl období punku, se koukal na horor, pak se ti to líbilo a chtěl jsi nějak reprodukovat v svém životě, nebo kde vlastně to začala tvá inklinace k věcím, které nejsou úplně standardní a někým by se dali považovat i za negativní a nobrž jako třeba i morbidně makabrózní. Tak kde jsem k tomu přišel na začátku, v podstatě jsem k tomu ani nějak nepřišel, jako si mě to spíš asi jako našlo jako každýho, který vlastně svým způsobem je nějakým stylem vlastně přemýšlí vlastně už i o konci na začátku, by se to dalo jednoduše říct, jo, kde možná v 11 letech jsem měl jako takovou zvláštní jako psychickou jako asi nějakou ataku ještě. Triček Fido, že by? Ne, to mě teda taky deprimovalo, ale ne zase tolik. Ale kde jsem měl takovou, jako najednou jsem dostal nějakou jako impuls, že vlastně je škoda, že už se nedožiju těch Vánoc a že vlastně mi je jenom 11, ale vlastně, že umřeš ve svých 11. Myslím si, že umřu, ale pak to nějak prošlo a říkám tak ještě do Silvestra a pak vlastně se to jako dál rozhodlo, už člověk neumřel a úplně jenom ten pocit té smrti, když je to tady dneska celý o smrti, tak je, že vlastně tě doprovází nejen skrze filmy nebo divadla a výtvarné umění a dalších x variací, ale je už vlastně zakořeněný podle mě v dětství, protože nevím, komu se to teda, jako někomu se to stalo třeba víc míň, ale vím, že silný zážitek byl, když mi umřel jako dědeček a vím, že jsem zrovna u druhé babičky, kde vlastně to volal otec a ona nám jako stoupila do té dětské hry a řekla, teď ho nechte, jemu umřel děda, jako, a teď já jsem vlastně vůbec nechápal, co se děje, říkala, tak se mnou nemůžou bavit, nebo jako mám se chovat jinak, víš, takže vlastně ten zájem o tu smrt, vlastně celkově, jak je smrt pořád, jak už tady říkal pan docent Tošner, dneska jako tabuizovaná a velmi vlastně i opomíjená, zároveň tady máme i dneska živého hrobníka, kterého tímto zdravím. Jirko, ahoj. Čau Jirko. Takže jsme tu tematicky dobře v tom naladění, no. Takže ta smrt prostě je všudy přítomná a vlastně nemusí působit jenom prostě depresivně, že jo, kamera? Ty třeba z toho máš velmi radost ze smrti, ne? Abych ti položil otázku. Tak dneska je to o tobě, takže nechám to bez komentáře. To asi jako když se Ferryho tady někde u soudu za to udělal s láskou, tak taky to nechám bez komentáře, tak já to taky nechám bez komentáře. Jinak kdyby nějaká dívka chtěla na fantu, tak samozřejmě pozvu, velice rád. Ale jako Martina, na to je několik otázek z tvé výpovědi, která vlastně vybízí k tomu vždycky
vybrat nějaký ten knedlíček z té omáčky a propíchnout ho vidličkou. Zaprvé ty si myslel, jako, že zemřeš v 11 letech a ty jsi byl jak nemocen, nebo jsi jako v plném zdraví, jsi říkal, aha, tak jako mám pocit, že umřu, už nebudu mít nikdy žádný Vánoc, nebo cítil jsi nějakou třeba slabost tělesnou, nebo psychologickou, nebo jak vlastně ti to napadlo, že umřeš? Necítil a nevím. Aha, dobře, tak děkuji za vyčerpávající odpověď. Nevím, jak prostě to tam nějak přišlo. A co se týče toho dědečka, byl jsi mu na pohřbu, nebo viděl jsi ho někdy po smrti? Nebo to vlastně vnímal? To jsem právě nebyl a dost mě to vlastně, jako, to bylo vlastně to jako trauma, že to bylo nedořešení, že vlastně celkově, když se bavíme o té otázce, jako té estetiky, což mě samotného vlastně jako štve, že je to vlastně jako braný jako něco špatného vyloženě, jo? Protože samozřejmě jako řeší se narození, řeší se pak svatba a najednou je tam ten poslední moment toho i zároveň rituálu, který tam vlastně nebyl, takže vlastně nevím, proč jsem tam nebyl, asi mě toho chtěli uchránit, což možná vyvolalo jako daleko hlubší vlastně nějaký vnitřní prožitek, nesrovnání s tou smrtí, ale pak se mi to povedlo dostat se na pohřeb svého strýce, který vlastně ještě... Jsem rád, že říkáš povedlo. Povedlo, já jsem se na to, ať to není samozřejmě nějak preditativně jako depresivní, já jsem se na to jako těšil svým způsobem, že jsem říkal, že je to zajímavá prostě zkušenost, jo, protože když člověk nebere to umění jenom povrchně, tak vyloženě těží z určitých, nebo vypořádává se s určitýma věcma, které se v tom životě nachází, jo, a není jako samozřejmě větší jako inspirace, než je strach, nebo prostě bolest a smrt, to jsou věční témata. A pak jsem to teda zažil, ten pohřeb, který jsem... Zažil smrt. Ne, jako zažil jsem ten pohřeb, jako ne svůj, ale tento Pavlovský pohřben zaživa. No, ale jako, což vlastně jsem, jako bylo to úplně ve mně plný, že jsem cítil tu energii, ještě jak jsem byl vlastně jeden z těch bližších, tak jsme tam čekali v té předobřadní nějaký síni a vznik vlastně z toho je obraz, který má teď ještě o tom Urban, který jsem tady 10 let dodělával, ale viděl jsem tam právě bratrance, čemuž umřel ten otec a on tam seděl a úplně z něj tryskal, víš, ten jako smutek takový ten skrytý, jo, ale něco, co vlastně bylo hodně jako sugestivní, takový jako, nebo jako elementární, jako něco jiného, prostě jiná realita, to jsem to takhle vnímal, teda jako pocitově, jo. Takže pak z toho vznikla i série nějakých obrazů na téma právě z toho pohřbu, kde i teda on teda tragicky uhořel v letadle a bylo docela jako silný kafe, když pak se spouštěla ta rakev a ty jeho kamarádi mu přelítají nad tím krematoriem, tak to docela bylo takový kolabující pro určitý tam jako členy a bylo to vůbec jako zajímavý vidět i tu rodinu vlastně se potkat jinak, než při té jako pozitivní vlastně návštěvě nebo Vánocích nebo čemkoliv jiným, jo, takže vlastně hodně jako psychologické, jako je to takový zvláštní jako pocit a tlak, což kdo jste byl na pohřbech nebo jste něco takového taky určitě podobného mohl zažít, tak asi víte, o čem svým způsobem trochu se snažíme tady mluvit. Mně se hrozně líbí, jak mluvíš vlastně o síle strachu dalších emocích v umění, protože podle mého názoru umění má přinášet silné emoce, protože jako cokoliv, co vlastně tě nechá chladným a budeš to brát jako nějakou běžnou všední věc, tak si myslím, že to je úplná totální kontradikce v umění. Takže pak, když používáš třeba jako strach, což já si myslím, že věm bolesti, strach a třeba sexuální pud jsou jako 3 nejsilnější emoce, co vlastně nejenom člověk má, jako všechny de facto organismy. A že ty dokážeš ten strach využít, jak ho použít v nějakých estetických měřících a konstelacích. Co ti vlastně, kdy jsi přišel na to, že se chceš věnovat výtvarnému umění v životě, že nechceš být třeba hrobník, jako tady hrobník? Vlastně svým způsobem jako náhodou, protože jak se mnou byly dost jako velký nečekaně problémy jako v dětství, jako, takže vlastně jak jinak, jako samozřejmě jako ADHD a všechny tyhle srandy, takže byl vlastně problém, jako co budu dělat, že jo, jako, takže vlastně jsem jako přemýšlel, co budu dělat, vlastně
nějak jako to nikam jako nespělo, protože určitě jsem nechtěl jít studovat něco ohledně třeba matematiky a podobných věcí, tomu jsem se vlastně chtěl snažit úplně vyhnout. No a tak jsme se až s maminkou do psychologické poradny, kde vlastně jako... To mě neudivuje. To mě taky ne. kde vlastně byla docela jako mladá, sympatická slečna, která vlastně říká, hele, ale tam něco je skrz to jako výtvarno. Jo, a teď u nás v rodině to nikdo jako nedělal víceméně, že jako to bylo úplně jako bizár, že jo. Jako černá ovce. Tak. To mě taky nepřekvapilo. Protože se mnou kamarád. Ne, protože s tou nekamarádím. No, takže tam vlastně se na to nějak přišlo a svým způsobem jsem to od té doby potom rozvíjel a mě to chytlo, pak jsem samozřejmě pátral i dál, kde jsem třeba mamince zničil všechny jako památníky ze školy z dětství a dokresloval knížky a prostě čmáral na zdi, na koberce, vlastně tak jako vandalsky, víceméně krásně, jako, takže to bylo takový, to nebrali jako umění, ale nějaký to vyjádření skrze vlastně to vizuální pro mě bylo vlastně jako úplně jako spontánní, vlastně přirozený. Takže pak jsem tomu začal dávat samozřejmě jako větší hloubku, když jsem to začal studovat. A vlastně to zůstalo pořád, jo. To studium je vlastně nekonečný, což víš i sám, nebo lidi, kteří se o výtvarné umění zajímají, tak to nikdy to školou nekončí, to naopak začíná. Tak umění nekonečně jako smrt samozřejmě. Takhle jako čvání po zdech tady někde v Altamíře a Laskovo se na toho stojí velké fronty to vidět a když tady prostě pan Mulač to udělá, tak je to hnedka špatně. To teda mě strašně mrzí. Život je krátký, umění dlouhé. Mám jen co přeju krátký život samozřejmě. Pokraté se do toho. Je týkom přeji život, tak to památná věc. Pardon, beru zpátky. Dobře, Martine, a jako ještě mi prozrad jednu věc. Když jsi se hlásil vlastně na Akademii výtvarných umění, tak jsi tam musel mít nějaký portfolio, který stále nebylo plné včelček opilujících rozkvetlé květinky. Jak se na to tvářil vlastně na to tvé umění, že to je vlastně takový trošku, nechci říkat temný, vlastně vychylující se z nějakých jako standardů, které by výtvarník měl mít. Když vezmu jako teďka děcka, co jako studují na AVU, jsou to velice jako talentovaní lidi, ale jako nikdo nedělá nic tak jako de facto makabrózního, temného a plného smrti a deprese a bolesti jako ty, jako neměl jsi s tím problém, třeba jako na akademii, jako říkali ti učitelé, školitelé, Martin, jako to už je moc prostě, to už je přes čáru, kam měl něco, co je trošku veselější, světlejší. Tak vyloženě s tím jako AVU je, nebo takhle, na té vysoké škole, že jo, tak AVU je dost plná jako speciálních exotů a samozřejmě geniálních lidí, jo, a vůbec ta filozofie té školy byla zajímavá. Lucie samozřejmě. Ano, přesně, ale ta filozofie, což Lucie už může potvrdit, je vlastně zajímavá v tom, že ty vlastně nevíš, jako kdo seš, ty nevíš, jestli vlastně to děláš dobře, nebo seš ten exot, který je tam vlastně jenom jako zpestření toho ateliéru, jo, oni do jistý míry je to zároveň, se tam jde po nějakých kvalitách, ale musí tam být něco, na čem ty stavíš, jo, oni samozřejmě se snaží tě jako vymítat, jo, nebo říct ti, jako tohle je moc, tak to jsem samozřejmě slyšel tam xkrát a když tomu je nějaký třeba konstruktivní kritika nebo pádný argument, je to k debatě, tak by to jako šlo, jo, ale vlastně ta škola se tomu úplně nevymezovala, ale ani to nepodporovala, jo, takže to bylo takový, bylo to trošku jako v tom zvláštní, když jsem třeba vystavil asi v roce 2009 asi ve druháku jako sérii portrétů masových vrahů a mezi tím byl jeden portrét jako jední kamarádky dědečka a koncept byl, aby vlastně rozlišili, že to zlo vlastně nikdy nebo pokaždé se nedá rozlišit jenom podle obličeje, tak vlastně ten koncept byl jako kvůli těm masovým vrahům dost trhán jako v tom, že pan vedoucí komise říkal, no tak jste si to zkusil. No. Je to přijde jako docela zajímavé, jako mezi masové vrahy vložit jednoho hodného dědečka. No to není 5 rozdílů, jo, že mezi no to bylo, tady, no, Fitzlem a dědečkem. Ale zároveň oni se tomu vymezovali, jo, takže to bylo takový to jako, že
prostě na té škole ty si můžeš odzkoušet spoustu věcí, což je samozřejmě dobře, když jsme měli třeba pana Knížáka v komisi a další, tak to byly docela zajímavé jako experimenty s tím, ale jinak víceméně ty to téma vlastně jako buď ho v sobě máš, nebo v sobě nemáš. To nemůžeš dělat prostě uměle. To je jako, chceš dělat prostě soudní pitvu, nebo prostě věnovat se těmhle věcem, tak prostě musíš mít asi dobrý žaludek na to, když ti tam přivezou paní, která vyteklou ti tam dají, aby si ji prostě pitval na to mít, jo, jako nemůžeš, je tohle moc, jako. Jsi byl přítomen pitvě, říkám to správně. Jo, měli jsme to i v rámci akademie, jsme se tam dostali a viděli jsme to, je to zajímavé, jako, to vidět. Líbilo by si tě, jako zopakoval by si to. Tak jako, že se tam neujíždím, ale jako... Zdravíme Hrobníka samozřejmě v publiku, jako. Když jste nevěděli, co s volným víkendem třeba. Tak malíři byli první, kdo pitvali, že jo? To je pravda, ale... V dílce štětec, druhý skalpel. Samozřejmě, no. Tak ona zjistí, že když prostě chceš dělat ty figurální tématy, nejenom, že to kreslíš, ale měl by člověk znát nějaký základní anatomické věci, jak to tělo funguje, že jo. Což je vlastně jako docela zajímavý, že to i v rámci akademie jsme se vlastně mohli dostat na Karlově náměstí, jak je tam vlastně pinakotéka vlastně naložených v lihu na fakultě, takže vlastně já jsem tam třeba celý prvák chodil s kamarádem kreslit a je to jako docela, jako, si myslím, důležitý jako v téhle rovině se tomu věnovat. Takže to mimo morbiditu a tak samozřejmě, že se nám to líbilo a bylo to obskurní, že jo, vidět tam třeba 5měsíční lebku lidskou a naložení miminko koně, že jo, tak to je vlastně jako to jen tak neuvidíš, jako, jo, takže v tom to bylo velmi jako zajímavé. Tak dobře, jak jsme si odbyli ten jemný začátek a dostaneme se k nějakým jadernějším věcem. Jako Martin, co se mi na něm líbí, že nemá žádné svědomí a pocit jako morality, takže on je schopný třeba pomalovat rakev, jako, ne jako hezky, jo, třeba úplně morbidními výjevy. Je schopen obstříkat prostě mrtvá zvířata. Jeho nejoblíbenější umělecké dílo, co udělal, to je oltář mé mrtvé ženy, která zemřela na rakovinu. Jejíž urnu jsem otevíral se svou sestřenkou asi po 2 lahvích vína. A část popela jsme věnovali Martinu, který z toho udělal takový škapulíř a vystavil ho v Jíčínské galerii. Jsme měli včera komentovanou prohlídku. Takže tím chci říct, že pro Martina neexistují absolutně žádné zábrany a hranice a mantinely. Takže jako cokoliv může být použito proti umění, to použije. Víš, třeba jeho série Hitlerů v různých zmrzačených a handicapovaných situacích, které byly vystaveny na, mimo jiné, teda samozřejmě na výstavě Nemoc, Powerless v galerii Dogs. Ale co by mě jako třeba osobně zajímalo, já to skutečně nevím, jako nyní se táže, jako co je podle tebe jakoby nejprovokativnější nebo nejzvrácenější nebo nejproblematičtější obraz, dílo, skulptura či plátno, které si kdy vytvořil. Tak co si myslíš, že se udělal jako nejvíc přes jako hranici slušnosti a morálky, než kvůli třeba zákonů České republiky? Což jako teda samozřejmě pracovat s popelem ostatků, tak to jako není úplně legální, že ano? No tak to už ano, nenatáčejte, jo, ok. To už bylo řečeno s tím jedním portrétem tvé mrtvé manželky, kterou zdravíme. Čau, Ivánko. A jinak samozřejmě jako já úplně podle sebe bych to jako nedokázal asi úplně definovat, že těch věcí bude víc, ale třeba co se týká jako, spíš jako jednoduše pro to pochopit, asi co se týká jako třeba nějaký kritiky, nebo která se vlastně objevila, jo, kde vlastně už vlastně první takový ty nárazové věci byly zajímavé, když jsem měl vlastně první větší solovou výstavu, kterou kurátoroval Otem Urban vlastně v Rakovníku, která se jmenovala Necromantics, odkazovala k tomu filmu z 80. let. Teď mi vypadlo jméno režiséra, ale nemáme tu pana Jirouška, tak to je jedno, to překročíme, ale prostě přišla tam paní, která vlastně se zabývala tou kulturou pro místní rakovnický plátek a
otiskala vlastně jako její název článku byl Nechutný masakr ve výstavní síni. Gratuluju k nejkrásnějšímu komplimentu v tisku. Ano, a asi prvních pár věc začalo, že když vejdete na výstavu, kde první obraz je kálející, druhý močící, třetí zvracející, tak už ani dáleko nechoďte. Kde třeba Markéta Garaj a další tomu řekli, kolik jsem zaplatil paní, aby to napsala. Protože to bylo jako obskurní v tom, že ona vlastně tím sama sebe schodila, jo, ale vlastně to bylo vtipný, jak vlastně ty rodinní příslušníci tě berou jako, jo, Martin má výstavu, tak teta hned volala, že jí napíše, co si to dovoluje, já říkám, ne, to je naopak skvělý, jako názorově. Takže tímhle to začalo, pak jsme měli problém, nebo málem jsem měl problém jako s židovskou obcí, ale to nakonec dopadlo dobře. A... No jako já, pokud tak jako židovská obec se s Martinem chtěla jako soudit, jako oni chtěli, aby ho jako zavřeli de facto. No, což bylo právě vtipný, což bylo právě kvůli jedné výstavě na Kladně, kde jsem tam měl portrét Sida Vyšuse, který vlastně nosil svastiku a navrhoval to Vivienne Westwood, že jo, tak a vlastně byla to jako ta recese na to, jo, když to bylo vtipný, že pod ním mi volali asi o půlnoci z toho vyřízení, že na ně chtějí tohle to dát a jako ještě samozřejmě jsme to chytře otiskli v katalogu. Já jsem se napřed z toho jako taky vyděsil, protože jsem si myslel, že jde úplně o jiný obraz, že je nějaký problém, kde jako o který konkrétně? Ne, tam byly dva obrazy, kde tam prostě pak byla taková pieta, kde leží rapper Řezník a má tam vidět kus hákovýho kříže, který vlastně pak není, jak je to z toho klipu, soudní proces, není vlastně ten hákový kříž, tak jsem myslel, že třeba tady je nějaký problém, vůbec mě nenapadlo, že vlastně tady že tady s tou osobou je to spojený, jo? Zase to bylo klasicky na udání, jako, který vlastně tam přišlo, že to někdo viděl a řekl, že jsou tam hákový kříže a byla to paní, který rodiče zahynuli v koncentračním táboře. Takže jsem se s ní snažil spojit a vysvětlit jí to, že vlastně jenom po nedorozumění ona ten obraz ani neviděla. To se teda nepovedlo, obraz tam zůstal, musel jsem teda k tomu napsat asi stránkovou anotaci, že to nepodporuje fašismus a další tyhle jako srandy. Takže spíš takovýhle impulzy, jo. A pak možná poslední jsou jako, ne jako vloženě negativní, ale hodně diskutabilní právě, co je z té série Dead, kde se vlastně pracuje s tou mršinou toho mrtvého zvířete. Tak tam je to takový hodně tenký led, jakože hodně to lidi zajímá, ptají se na to a samozřejmě spoustu lidí to bere, jako jak jsme občas rádi, když si vykládají to umění všichni po svém, tak tady, což můžeš sám mi potvrdit v tom, je to asi jedno z víc kontroverzních témat, kterýma se zabývám. K sérii Dead se hnedka dostaneme. Tak Martin měl ve svém díle, nebo jako má stále problémy s americkou ambasádou, protože v jednom nejmenovaném podniku, zdravíme tamhle Ondřeje Kůlu, který s tím samozřejmě má absolutně vůbec nic společného. Zmiňuji ho absolutně irelevantně. V jednom podniku má Martin svou vlastně instalaci obrazů, kde mimo jiné dochází k zoofilnímu sexu ženy se psem. A ten nejmenovaný inkriminovaný podnik dostal stížnost americké ambasády, že tam dochází k něčemu absolutně explicitnímu, mohou tam prostě chodit děti. A jako byl z toho jako de facto mezinárodní problém. Takže kdybyste si mysleli, že jsem tady pozval nějakého kamaráda na pivo, tak jako věřte, že tomu, že jako Martin nemá absolutně žádné limity a jako je to jeden z nejodvážnějších umělců, jako kterýmu hrozí vězení ze všech stran, co jako jenom jde. A už se dostaneme konečně k té krásné sérii Dead. Což série... Já bych ještě Kamile tady do toho vstoupil, že jako to je samozřejmě pravda, co říká Kamil, teda až na ty řeči některý okolo, ale... Počkej, který konkrétně? To si chci poslechnout. No tak, problém na ambasádě úplně asi nebyl jako medializovaný, takže v pohodě, jako myslím, že nejmenovaný podnik pana Sultána to přežil. Jako počkej, to vůbec nevíme, komu to patří ten podnik, že jo? Jo, to vlastně nevíme, pardon. To je ten Ondřej Kůl. Dobře.
No, ale abych si to vrátil, jak bylo vtipně, jak je ten svět jako v tomhle jako nahodilej, tak mě se vlastně dostal pán do ateliéru, který si vlastně tam přišel koupit obraz a vlastně najednou říkal, no, já vlastně ty tvoje věci znám, já jsem je vlastně viděl, my jsme tam jako šli povinně. A tak jsem říkal, jako, kdo tam šel povinně, no a tak právě to bylo tímhle s tím skandálem, on v té době dělal na ambasádě, na té americké ambasádě a vlastně dostali, dokonce to mám někde i vodní prinský jako schovaný, jo, kde vlastně tady to varování zaspůsobilo, že celá firma tam šla další den potom na jídlo se na to podívat, takže to vlastně udělalo i dobrou jako reklamu, takže to vlastně dopadlo dobře. No vida, tak jsem rád, že pomáháš podnikům svých kamarádů, aby získali další nové zákazníky. A my se vám pořád jako neřekli, co to ta série Dead, jo. To je samozřejmě pouze jedna z kontroverzních sérií Martina, protože jako lidi samozřejmě mají problém s rastčími, s různými prostě čůlejícími, zvracejícími dívkami v různých exaltovaných situacích. Ale to bych se nyní jako nerad bavit, jako rád bavil, jo. Ale zůstaňme u série D, což vlastně série zvířecích mršin, umrlin a zdechlin, které Martin obstříkává na plátno. Vlastně z té smrti, prostě z něčeho, co jako zemřelo mnohdy až jako v pokročilém stádiu rozkladu, nebo třeba i v mumifikovaném stádiu, někde se schnevis, prostě mrtvola kočky, kterou jste mohli vidět ještě včera na výstavě v Jíčíně. Martin to dělá umělecká díla v té vlastně ošklivosti a hnusu. On je stvárně velice barevně vesel, dělá z nich různé ornamenty, kolikrát to podobá třeba nějaké rokokové tapetě, nebo nějakým prostě rokajím, nějakým secesním, prostě organickým útvarům. Z toho tady máme i katalog, jako reklama na Old Spice, důkaz místo slibů. Jo, to jenom není katalog, ale to je jako autorská kniha. Autorská kniha. Jo, je to jedna ze sérií, jako, na kterých pokračují, kde právě tam se můžete, koho by to zajímalo, podívat, je to vlastně takovej vzorník různých jako experimentů s tím mrtvým tělem, co vlastně se s ním dá vlastně v té vizuální grafické podobě otisknout. Takže a prošlo to i do Německa, teda do Rakouska, kde vlastně ty předchozí 2 díly byly vlastně vybrány a byly v Kunsthalle ve Vídni. A tam to taky sklidilo docela zajímavý jako úspěch. Naštěstí měli všichni rukavice, takže je to v pořádku. Tamhle si pak dezinfikujte ruce. To není zalakované. Z principu nedělám. Ne, je to zalakovaný. Ale když jsem mohl otvírat urnu o svojí manželky, tak jako jeden mrtvý pískomil nějak mě nevyvede z míry tady. Nechte kolovat. A můžeme nechat kolovat. No, tak ale je tady tma dost, ale je to dost malé. Tak kdo bude chtít, může nahlédnout. My se bojíme, abyste to nějakým způsobem neukradli. Dítě Martina Mulače. Dítě Martina Mulače právě zemřelo. Smrtěm. Ne. Martin nemá děti. Ne, to nejmenovaný pán z toho podniku. Ale kdybyste náhodou takhle. Martin, co se týče jeho série Dead, má jako mnoho různých poměrně exotických zvířat, ale co mu ještě chybí ve sbírce, je liška a dítě. Kdybyste něco z toho měli. Já chápu, že sehnat lišku je docela složitý. Kdybyste viděli v nějakém babyboxu třeba zrovna. Počkej, ty se směješ, jako já to myslím vážně. Umění musí pokračovat ve své plavbě na oceánu nekonečných možností, jako vykrást babybox a postříkat novorozence umírajících, jako to je jenom další krok k dokonalosti a ke kráse, které se musí pracovat. Oběťmi. Takže v té sérii se pracuje jako s mrtvolama, ne s živejma.
Tak jako já jsem jako předpokládal. Nebudeme zabíjet do podrobnosti, protože někdo skopíroval tento nápad. Už ne, když i pan doktor říká, že není k tomu co říct, tak já tady poděkuju za rozhovor. Myslím si, že jsme si ho všichni užili. Já teda velice. Martin Muláč. Děkujeme.